To je nějaká skrytá kamera, že? Můžeme tu Kapku divnou situaci trošičku probrat? To je nějaký pražský humor, ne? Fakt si mě dostal. Pointa ostřejší než to tvoje čili na zahradě, ty vole. Pust mě. Nemůžu tě pustit. Chceš to dát na Instagram, co? Hej, poslouchej, slyšíš mě? Já to znám, vole. Jaký Instagram? Nedělej se, ty vole. Všichni ví, že honíš, vole, followery jak šlapka kamioňáky, ty pičo. Fotka na jeho Šulina nevyšla, tak ukážeš kozuba v poutech, ne? Zavřej zobák! Je, vole, to bude keců zase. No, to jsem já, ahoj. Co? Máme komplikace. Takový střední, no. Myslím, že by si se měl přijít. Pičo, jaká já jsem, vole, střední komplikace do piče! Jiříku, komu jsi volal? Ukáčko? Co? Zalijou mi hlavu do betonu, nebo co? Všechno mohlo být v pohodě, ty vole, kdyby si sem nalez, vole. Ale to jste přesně vy, vole. Ostraváci. Vidím čili, sežeru ho. Vidím dveře, vejdu do něj, vole. To je jak v Dračím doupěti. Kurva! Místo omluvy, vole, řeknete, to je dobré jako cip, vole, nebo baník, pičo. Jiříku, špatná výslovnost. Musíš to jakoby víc sekat, plynulejc. Dobré jak cip, pičo. Drž hubu! Vláně, nevíš, do jakých jsi mě dostal problémů, vole. Já jo, ty pičo, já jsem tady připoutaný, kurva! Dojdou, ty už dojdou, nemusíš mít žádný strachy. Dneska, kámo, dojdou prachy. Dojdou, ty už dojdou, ty pro boha dojdou. Ty už dojdou, nemusíš mít žádný strachy. Dneska, kámo, dojdou prachy. Prosím tě, hlavně nebuď hysterický. Nikdo není zvědavý na to tvoje přehrávání. Za herecké spiknutí. Co tady dělá? Takhle to přece proběhnout nemělo. Já vím, Vašku, ono se to nahoře trochu zvrtlo. Trochu zvrtlo, ty vole! Nedokážeš dodržet ani elementární dohody. Co kdyby to vykecal? Tak proto je asi připoutaný, aby nemohl nic vykecat, ne? Jsou strašně vlezlí ty Ostraváci. Mě povídej. Etzler? Krajčo? Vilišová Tálii? Děrděl v Národním, ty vole! Se to rozlízá jako sněď. Hele, Vašku, nedá se nic dělat. Dokončíme akci podle plánu, no. Jakou do prdele akci? Můžete mi, kurva, někdo vysvětlit, co se tady děje? To čumíš, ty pičo? Neostříhal jsem si chlupy v nose, nebo co? Neměli mě vykat. Hele, to si vyřešte jako laskavě mezi sebou, já jdu nahoru. Takže velitelský čas 18:07. Odpálíme to fosu. Jirko, hele, já se ti omlouvám, jako za kluky. Já jsem jim už domluvil, že nebudou dělat bubra. Můžeš mi laskavě říct, kde jsi byl? Jako já? Venku? Já jsem tě venku hledala. Úplně venku. No, musel jsem trošku rozdechat tu atmosféru tady. Hele, já neviděl jsi Štěpána? My jsme se předtím nahoře trošku pohádali, tak jsme si to chtěli jako vyříkat a bohužel, no. Zavolal si taxíka, model.
Štěpánův telefon. Aha. A jak jsi zavolal toho taxíka, když má telefon tady? Co já vím, tak má asi 2, ne? Ne, Štěpán nemá 2 telefony. Ne, počkej, co přesně ti říkal? Ježiš, tak budeme tady vole, mluvit o někom, kdo tady není, nebo co? Tak bylo to jeho svobodné rozhodnutí, tak musíš brát, no. Je pryč. My ještě někoho čekáme? Ne. A kdo to teda zvoní? A to ten Štěpán. Jsem říkal, že to je nějaké divné. No, ten Štěpán, ne. Tam jdu. Nemáš lentilky. Cítím, že na mě jde trochu hypoglykemie. Beru na to jednu zelenou a jednu modrou. Ty si asi myslíš, že tohle je nějaká prdel, viď? Nějaká sranda, nějaká hra, na konci který my 2 budeme kamarádi. Já se ale nebudu kamarádit s někým, kdo se mě chystá vydat fazole. Ty piče, jaké fazole. To je metafora, píčo! Píčo, ne to tvoje krátké ostrastky, píčo pro malý šuliny, ale pořádná píča s dlouhým i pro takovýhle kokoty! Ty si myslíš, že já jsem odešel do Davids jen tak? Ne. Nikdo normální jen tak neodejde z Brněnského národního. Tak vole, nikdo normální taky v Brněnském národním nehraje. Ale ty se nemusíš snažit být vtipnej. Ty ho chceš nahradit místo mě, že jo? Že mi ho chceš nahradit. Cítím to z tebe. Koho? Nedělej blbýho. Ty moc dobře víš, o kom mluvím. Nevím, no. Večerníčka. Kdo tady má Radoka, Tálii a 150 českých lvů? Jeden jediný člověk. A já mu 20 let chodím klepat na dveře a ptát se. 2 kostky cukru? Jako vždycky? Nebo do toho dneska trošku šlápnem, co, mistře? Jej. Tak ty Trojan. To nevadí, Vašku. Tak mu trošku lížeš kulky, to se stává. A co jako? Já jsem taky lízal kulky Čubovi, když jsem se stal slavnějším, ty vole. Ale v Ostravě si lízej koule, komu chceš. Ale Ivana, jednou vystřídám já. Ty si myslíš, že když se dokážeš zašklebit na 100 způsobů, takhle děláš frňákem a za každou replikou říkáš pičo, takže jsi lepší než já? Ale já takhle kurva vůbec nepřemýšlím. Ale já jo! No, tak to seš nemocnej, vole. A tak to je to Brno, to nevadí. Já jenom, chlapče, sakra přemýšlím, kdo mě klepe na dveře špajzu, aby si vzal pár mých těžce vydobitých fazolí. Takže já teď sedím, pičo, zamčený v bunkru, mám připoutanou ruku, vole, k nějaké trubce a poslouchám tady, vole, metafory o luštěninách, pičo. Já fazole nejím. Ty nejíš fazole? Ne. Ani čočku? Nebo hrách? Ne, já nejím ani čočku, ani hrách, ty hovado. Ale dobrý herec jí luštěniny. Žádnej Štěpán. Hele, koho vedu? Čau. Ty brďo, čau. No, ještě tam stál. Pam, parará. Ahoj. Je, nazdar, Raduš. Čau. Dobrý den, Albert. Petr. Ostrava. Sorry. Co chceš, Peťo? No tak co jinak, jak se máš, Peťo? No tak, nemám to teďka jednoduchý, no. Pochoval jsem ženu, ale to asi víš. Janu. Jakou Janu? Magdu. Magdu. No Magdu, ano, samozřejmě, že Magdu. Jo, ty myslíš z ordinace? No, ano, samozřejmě, z ordinace, no. Aduš, jsi v pohodě? Ty nemáš dost železa. Cože nemám? V pohodě, no. Vem si. Ne, to musíš vyšumět ve vodě. Tak dík. Nemáš zač. Jakože pro mě pošleš Ubera. Jako v pohodě, vole, že jedu s Uzbekem, který neví ani kde je Magoška, dobrý. Ale že pojedu s Petrem Rychlým. Petr je dobrý, ne, vole? Ne, ale on je úplně mimo, on mi říkal, ať mu říkám Čestmíre. Hovno. No, že prý mám špatný játra a že mám žlutý belmo. Ty vole, máš ho trochu žlutý. Nemáš. Jako mu jebe, jako. Máš žlutý bilmo. Tak ten je v terminálním stádiu. To by mohl být velký problém. Herec potřebuje neustálý vnitřní přetlak.
Takže jako Fazole jste by dělali lepšího herce, jo? Ivana, Fazole dostali tam, kde je. Jaký tajemství máš ty? Já nemám žádné tajemství, mám prostě talent. Počkej, ty nemůžeš ve svém věku hrát tak, jak hraješ, jenom díky talentu. Tak jak vidíš, tak asi můžu, kurva, tak se s tím smíř do piče a pust mě. Víš co? Uděláme herecký battle. Davice proti Míru, něco jako Sparta Slávie. Dobré, no, když už, tak Sparta Baník, pičo, jo? Netrap se, Vašku, dobré. Takže co, jako, že si dáme dresy a budeme hrát Hamleta. Kdo bude rozhodčí, Troška, vole? Použijeme Trojanův dialogový test. Výsledky jsou exaktní. Ivan tím testuje čekatele do Davidského. Nikdo není na textu tak silný jako on. Absolutní dominance, něco jako Jágr na půlku. Když vyhraješ, tak tě pustím. To jo, vole. Ty vole, ty si myslíš, že já bych dostal roli Emila Zátopka, kdybych nehrál fair play? Do prdele Štěpáne, já když dám slovo, tak ho držím, ne? Tak asi nemám na výběr, že? No, dobrý. Tady máš scénář. Dávám ti půl hodiny, pak tě vyzkouším. Jo, děkuju. Jsem zvědavý, jak si budu, vole, otáčet stránky, pičo, tou jednou rukou, vole. Kdo si dá víno? Víno! No jasně, Jirko, já si dám. Ty vole, ty si dej 20, to ti prospěje. No, jasně. Tak dobrou noc, kluci. Peťane, to vypadá dobře, to červený. No tak taková levnější flaška, no, Languedoc za 2,5 litru. Dá si někdo železo? O, tak později, no. Kde je Jaduš? Šla si lehnout. Přijdu si v pondělí k nám. Já se na ně mrknu, nevypadá dobře. Kam k vám? No do ordinace, kam jinam, prosím tě. Udělám mi krevní obraz, nějaký stěry a uvidíme. Petře, ty přeci nejsi žádný doktor a nemáš ordinaci. Promiň, sakej debil, je to tam vždycky skočí. Mázeli je role, ne? A ordinace je seriál. A už to skončilo. Ne, to neskončilo teda. Ordinace pořád žije, ta nemůže skončit. Já ordinuju 15,5 let. No, to je beznadějný. To. Ty vole. Já bych mu mohl pomoct. A jak? Příčinou těchto stavů bývá často nějaké trauma z minulosti. Dá se odstranit regresní terapií. Vavo, ty umíš regresní terapii? Ano, já tu techniku ovládám. No tak to ne, pánové, teda na mě čekají pacienti. Petře, nikam nechoď. A pořadí pacientů určuje lékař. A už to myslí! Tak já ti dám roli. A ty nad ní usneš. Kde jsme skončili, doktore? Cože? To je moje první replika. Kde jsme to skončili, doktore? Říkal jste Martel. Přesně. Martel. Přestože z mé husičky nesmí nikdo okusit, udělal jsem vám dnes výjimku na vnitřnosti. Budete mít parádní hatýrka, ale to není všechno. Já chápu, že jí chcete sníst sám, také se nerad dělím. Ale musíte jí vždycky sníst na posezení. To je naprostá rituální nutnost. Než mi začnete říkat, že se s tím jako lékař nemůžete smířit, řeknu vám já, že jsem za vás toto etické dilema vyřešil. Napsal jsem vám potvrzení, že jsem veškerá vaše lékařská doporučení tajně ignoroval, což se vám bude, až to se musekne, dobře hodit. Tak se s tím smířte. Ty vole, díky. Ale dobře víte, že to etické dilema není zas tak palčivé jako fakt, že jste moje zlatá slípka. Petře, soustřeď se na můj hlas. Noříš se za plentu své mysli. Prosím tě, oslovuj mě Čestmíre, jo? Dobře, Čestmíre, noříš se hlouběji. Cítíš se uvolněně. Svou mysl vypínáš za 3, 2, 1, teď. Slyšíme se, Petře? Tedy Rudolf. Ty vole, jaký kurva zase Rudolf? Tedy Rudolf Hrušinský. To je v pořádku. To jsem si přesně myslel. Že se napojí na nějakého slavného herce, o kterém je všeobecně známo, že vždy prorostl do své role.
A přesně to se stalo Petrovi v reálném životě. Rudolfe, popiš nám, kde jsi a co cítíš. Cítím kouř. Cigaretový kouř v herecké šatně? Kouř z krematoria. Spalovač mrtvol. Jako jeden z takových mála scénářů dobrých, který jsem jako nedělal já. Trošku bych škrtal, ale jako možná nějaká gradace, ale dobrý. Petře, drž hubu. To je v pořádku. Představ si, že ten kouř je mlha. Procházíš skrz ní, necháváš ji za sebou. Ta mlha je symbolem všech dílů ordinace. A ty ji teď opouštíš. Vše, co si prožil jako Čestmír Mázl, odpadává. Zůstává jen tvé nahé já. A ty se probouzíš opět jako Petr Rychlý za 3, 2, 1, teď. No jo. Musím jít do Kamenice. Dneska operuju Gitu. Ona má nějakou cistu na vaječníku, víš? Co to kurva mele? Teď říká pořád to samý. Kde ses naučil tu terapii? Minulou neděli na ČT2 dávali takový dokument. Takže jsem v poho. No jasně, úplně. Jak ale ten hněv proměníte v obdiv, jednoduše, protože lidé obdivují zachránce. A vy zachráníte tu snědenou husu, to je nesmysl! A pouze zdánlivě! Když jsou emoce nejvypatější, zapálím si doutník a kouř vyfukuju do prostoru směrem k nim a k závěsu! Stop! Stop! Počkej, ty vole, co to je? To je strana 37. No, a co jako? Kromě Ivana se nikdy nikdo nedostal během půl hodiny na 37. stránku. No vidíš ty pičo, a já to umím celé, takže jsem vyhrál a ty mě pustíš. Já jsem byl druhý nejlepší a skončil jsem na straně 36. To nejde. Ty vole, jak to nejde? Tak ty jsi říkal, že když vyhraju, kurva, že mě pustíš. Říkal jsi, že hraješ fair play, pičo, zátopku. A tak hlavně hraju výborně, protože jsem výborný herec. A proto jsem mi taky uvěřil. Ty vole, vy jste v té Praze fakt velké kundy, ale... Chci znát, jak to děláš. Tuhle tu hypnózu, nebo co to je ta pičovina, ty vole. Ty usneš se scénářem v ruce a když se probudíš, umíš to. Když ti to řeknu, tak mě ale kurva pustíš. Přísahám. Nevěřím ti ani piču, to jde vidět. Hraješ, zase hraješ. Ne, nehraju, vážně. Hele, to je normálně můj civilní projev tohleto. Takhle vypadáš, jo? No tak já se hejbu, chovám. Vážně. Fakt. Já jsem z té regresní terapie úplně vystřízlivěl. To jsem rád, Robine, že už mi tady nic neroztřískáš. Ale jak se nám to neřeší, tady je problém Čestmíra. Jirko, díky, že jsi mě konečně přijal. Ty, Petře, není to vlastně sen každého režiséra a autora? Když se herec takhle vžije do svý role? Jako takovýhle herce bych psal hned. Ahoj. Branka byla otevřená. No jasně. Kluci, král je tady. Přivítejte Roberta Rosenberga. Co je? U nás takhle, víš, protože máme ruce od gelu a tak aby jsme se neupatlali. Jo, jasně. Máš ten test? Jo, proto jdu pozdě, omlouvám se. Negativní? Jasný. Ty vole, to je test na HIV. No a na co jsi to chtěl? No na koronu snad ne. U nás v branži řešíme jenom opravdový nemoci. U nás taky. Takže lucidní snění, říkáš? Chápeš to? Ty si, vole, vlastně v tom snu uvědomíš, že sníš. Můžeš ten sen prožívat vědomě, vole. Takže můžeš cokoliv. Já můžu jít do kina, vole, můžu balit ženskou, nebo se můžu učit scénář. A všechno se to přizpůsobuje mně, protože ten čas běží mnohem pomaleji než v reálném životě.
Počkej, ale jak si můžeš ve spánku číst scénář, když ho neznáš? No pozor, vole, to je úplně jiná věc. To je fotografická paměť. Chápeš? Já si před spaním, vole, ten scénář vyfotím a v tom snu, jako když najdu. Naučíš mě to. Naučíš mě to, vole. No? To jsou techniky. To je praxe, vole. To není jako když si, vole, po výplatě nasadíš na šulí na šprcku, vole, jdeš do bordelu. Kde žiješ, vole, Vašku, to musíš v klidu, nesmíš na sebe tlačit. Dej si prostor, vole. To chce čas. No, tady bude času dost. Vašku, ty asi nemáš úplně v plánu mě pustit, co? Úplně ne, no. Promiň. Ono už by to stejně nemělo cenu. Bude 8. Vy takhle normálně pořádáte party přes ten lockdown? Nebyly Itálie, nebyly Lvy, tak já jsem strašně rád, že Jirka udělal aspoň tohle. Tak už mě to začíná pěkně srát. A duš. Se nerozčiluj, ne? Zase ti popraskají žilky ve očích. Přestaň mě už konečně napomínat. To je hormonální disbalance, Jirko, to není dobrý. Spíš má málo sexu. Jak to víš? Podle postavení pánve. Jirko, buď mi vysvětlíš, proč ty, který má neuvěřitelný strach z pandemie, pořádá takovýhle večírky? Nebo okamžitě všichni vypadnou? Dobře, no. Tak já to teda řeknu. Čekala jsem ještě jednu zahraniční návštěvu, ale vidím, že už je to neudržitelný, jak tady Adéla správně říká, celý tenhle mejdan má určitou funkci. Že nebyly ty ceny, ne? Jako víš co, ceny nejsou to nejdůležitější na světě, jako prostě umění není soutěž, že jo? Tak my třeba ty ceny máme, vy ne, Petře, ale... prosím tě, drž žubu. Připravoval jsem to od chvíle, co začala tahle pandemie. Věděl jsem, že pro herce to bude jako špatný, takže je to pro vás vlastně takovej ode mě jako malej dárek a myslím, že vám to všem pomůže hodně i do budoucna. Takže pojďte se mnou ven. Ty vole, konečně. Pojďte mi pomoct a rychle pryč, než se ten psychopat vrátí. Ty jsi neodjel. Ne, vole, mě tady zavřeli, dokonce mě mučili. Ty jsi hulil? Ježišmarja, já nejsem pičo zhulený, já jsem spoutaný. To si jako myslíš, že bych se tak z prdele, vole, připoutal k trubce, nebo co? Když jsi slavil 20, tak ses taky připoutal k trubce. A předtím ses pomazal kolomazí a chtěl si, ať ti švihám prodlužovačkou, že to bude jak scéna z filmu Jich proti severu. Ježišmarja, Robine, kurva! Tak pojďte. Jirko, co to jako do prdele kurva je? Adélo, ty jsi nikdy nemluvala sprostě, tak... Ty jsi mi podoloval pozemek. Znovu se tě ptám, co to do prdele kurva je? Asi kvůli rentgenu, ne? Ale hovno, nebo já ti to vysvětlím. Jirko, to je nějaká nová verze bytového divadla, nebo co? Píču, bytové divadlo, to je celé past, vole, nevidíš, že jsem tady spoutaný, kurva? Chtějí se zbavit konkurence, vole, tak mi do piče někdo pomůže? To byl skvělý improvizační úvod, ne? Neužil, jo. Tak to je bytový divadlo. Takže... myslím, že přišla ta správná chvíle, aby jsme vám tady s Vaškem řekli, proč jste vlastně tady. Možná jste trochu překvapený, ale všichni jste prošli tvrdou selekcí. Dostal se vám privilegia přečkat tuto nestabilní a nebezpečnou dobu na bezpečném místě. Plném zdravého talentu a vzájemné inspirace.
Vítám vás na naší herecké Noému Jaršem. Jirko. Společně to zvládneme. Ahoj, já bych vám chtěl moc poděkovat za přízeň. Chtěl bych vám říct, že zase není na místě posílat peníze, protože svou porci zábavy jste si už dávno předplatili. Jak jste asi pochopili, tak tady ty 3 poslední díly jsou taková minisérie a každý na sebe navazuje. A vy se máte na co těšit, protože ta 8, kterou my teď stříháme, tak ta je z mého pohledu jako úžasná a uzavírá některé rozehrané linky strašně vtipně. Ten 8. díl, jak jsem říkal, stříháme urputně a ten může vyjít kdykoliv. Může vyjít za 3 dny nebo za 5 dnů, podle toho, jak to stihneme. Nejpozději doufám, že by byl do týdne hotový. To znamená, vy, pokud chcete tu premiéru chytnout včas, tak vám doporučuji si přidat odběr kanálu, protože vám přijde upozornění. Pokud máte rádi nepovedené záběry, fotky z natáčení a i nějaké historky, bych řekl, tak si můžete přidat mě na Instagramu. Jsem tam pod svým jménem. A ještě bych vám rád prozradil, že na konci 8. dílu bude spousta překvapení, a to nejenom v ději, ale vlastně i nás jako tým čekají těžká rozhodnutí, tak se prostě máte na co těšit. Tak se tím mějte krásně a ahoj.